jsem spokojený, hlavně jsem se sem přijel podívat a děláme pro to maximum samozřejmě, takže mám mě dobrý los. Poprvé jsme byli 2012 na Bolozeně s Karlem, od té doby každý rok, jedna výhra, jedno třetí místo. Když se ta kostka háže dostatečně dlouho, tak ta šestka padne znova, takže jsme tady. Letos to dopadne tak, jak to má dopadnout. A to je dobře. Protože my jsme se toho už hodně dlouho, řekl bych, i spoustu let objednávali. A já si myslím, že letos by to mohlo klapnout, že by to mohlo být dobrý. To bude objednávka doručena. Letos to bude doručena. Máme toho nejlepšího pošťáka rychlýho, jsme nadraftovali. Štěstíčko tak... je tady, kamaráde, takže... Těším se moc. 25. výročí, Kája vytáhne od spol, hele, rozbijem to. Kým umístěním budeš spokojený? S kaprem. Stačí ti jediný kapr. Tak aspoň tři, ale když tam bude ten kapr, tak to bude dobrý, protože ryba tady chytnout není úplně jednoduchá, takže uvidíme, no. Já jsem připravený už několik měsíců, ale tak jako fakt hezky naladěný. Pozitivně, ve mně bojovný duch a jsem připraven úplně na všechno. Když jsem poprvé navštívil World Card Classic, bylo to na jezeře La Amance a je to tedy pěkná řádka zpátky let a velmi dobře si vzpamatuju na emoce, které jsem prožíval, když jsem jel poprvé na tenhle ročník. A asi tak jako všichni kluci, kteří jedou poprvé třeba na letošní ročník, a už jsem s některými mluvil, a to jejich nadšení je nádherný a tenkrát já jsem ho měl taky, já ho mám samozřejmě i letos, ale to první je vždycky první. A pamatuju se, že jsem týden před těmahle závodama byl na rybách, na jezeře, na jezeru Lac de Marine s Vladem Žuborem. Po týdnu jsme si přijeli, jakože vyhrajeme World Card Classic a pak jsme se zase vraceli na to velké jezero. Na prvních závodech jsem nechyt žádnou rybu, vlastně chytil jednu takovouhle plotičku. To byla jediná ryba, kterou jsem za týden chytil, ale to, co jsem tam prožil, ty zážitky, jaký jsem načerpal zkušenosti, když jsem pozoroval ostatní závodníky, tak to bylo k nezaplacení a to byl první kruček na tu další sérii všech World Card Classiců, kdy jsem se pomalu zdokonaloval a pořád se zdokonaluju, ale určitě dneska mám mnohem víc zkušeností než tenkrát, ale zážitky nezapomenutelné. Pomáháme organizovat gladiátorské hry. My máme na starost házení super fastem na cíl karbonovou trubkou. Je to obtížná disciplína. Každý si myslí, jak je to jednoduchý do toho velkého terče se trefit, ale spoustu týmů se netrefilo, spoustu kluků. Dáváme tam každému 15 pinballových kuliček. Hází se asi tak 20 metrů před tím terčem. A momentálně házelo asi 50-60 lidí a zatím jsou 4 kluci, kteří se trefili 6krát. Jestli nebude někdo, kdo hodí víc, tak ty se zavolaj na rozstřel. A ještě je tady jedna soutěž, teď to tady Hans vyhlašuje. Je to přetahování lanem. Každá země si může vzít 5 chlapů, 5 nejsilnějších chlapů. A ty se proti sobě budou přetahovat. Teď to začíná, tak se na to jdu podívat.
Letos to vyhrajeme. Yes. No, you have to do everything. Please, peg number 37. Peg number 37 on the dark side. Tak máme vylosováno místo číslo 37, Darkside v lese, o dvě místa od Zavináče. Bude to docela jako řehole, určitě žádný favorizovaný místo, to v podstatě naproti toho, kde jsme byli v roce 2017 na Velkém ostrově. Skončili jsme třetí, uvidíme, jestli se něco podaří nebo ne. Každopádně zkusíme pro to udělat maximum. Po napínavém losování jsme přejeli už k vodě do zátoky, do zadní zátoky na Madín, kudy se přejíždí na místa. Tady z toho sjížďáku sjíždí hodně týmů, takže když jsme přijeli, tak tam bylo strašně moc aut a my jsme se už nedostali na vodu, protože se smí přejíždět pouze za bílýho dne a po setmění už nesmějí jezdit žádný lodě. Takže jsme zvládli to, že jsme si nafoukli čluny, naházeli jsme si věci do člunů a přenocovali jsme ještě na břehu jezera. A brzo ráno, hned s rozedněním, jsme vstali, dali jsme si kafíčko, kopli jsme do toho, no a přejeli jsme na naše místo. A zatím pozitivní na tomto místě je to, že je to tady jako fakt krásný. Prostě Madín celkově je kouzelný a když máte možnost bivakovat v hustým listnatým lese, kde jsou napadaný stromy, je to zarostlý mechem a všechno je ještě zelený, tak je to hrozně hezký. Navíc dneska ještě mají být velký teploto je a my jsme tady pěkně ve stínu, tak to je první pozitivní. Druhá pozitivní věc je, že nám říkali kluci vedle, my to nevíme, ale že se tady kousek v zátoce vyhodil kapřík, ale to znám, to se vždycky říká jakoby všude. Já osobně jsem ještě žádného kapra neviděl. No a teďko nás čeká pár hodin docela tvrdý práce, postavit bivak, vyčistit ten les odvětví, protože sem sotva dostaneme naše bivaky, nachystat udice, udělat checkboat a tak dále. A vyjet. Takže jdeme makat. Každý rok si losujeme o místo, jestli budeme sedět napravo nebo nalevo, máme klacíky. Letos uděláme změnu, střihneme si, kdo vyhraje, učí si stranu. Takže Honzo, kamenušky, papír. Tak. Raz, dva, tři. Kamen, kamen. No. Raz, dva, tři. Honza vyhrává. A já si zvolím, já nevím. Půjdu doprava. Takže já doleva. Právě jak bylo slyšet, tak byl odstartován závod. My se vydáváme teďka s Karlem na vodu s tím, že nás teď čeká standardní režim vymezit si prostor a druhotně několik hodin na vodě budeme prostě hledat místa, kde by to bylo tak nejlepší položit. Zatím nevíme, prohlídneme to celý a je to s tím, že je to několik hodin práce a zítra bychom vám teda potom poreferovali detailně o tom, co jsme našli, kam jsme pokládali fruty a tak dále.